Bolívie vyhlásila stav nouze v úterý poté, co si povodně ve čtyřech provinciích vyžádali tři životy a vyzvala vládu, aby poskytla pomoc přibližně šesti tisícům postižených rodin. Voda v řekách začala stoupat během víkendu po silných bouřích, které přinesly záplavové deště, jež smetly vše, co bylo na silnicích a přinutili lidi opustit jejich domovy. Zpráva prezidenta Ivo Morales se uvolnila 20 milionů na záchranné akce a pomoc obětem povodní. Vyhlásili jsme stav nouze různých úrovní v různých částech země. Na základě tohoto vyhlášení bude moci město a provinční a národní zpráva poskytnout peníze a mít rozpočet potřebný k pomoci na tento druh přírodní katastrofy. Úředníci civilní obrany prohlašují, že minimálně tři lidé, ale pravděpodobně dokonce až pět lidí je mrtvých. Tisíce lidí ve městě Kočabamba byly evakuovány do škol a stadionů, protože více než 50 lidských obydlí bylo zničeno vodou a bahnem. Zde ve městě Kiakojo někteří negativně reagovali na první pokusy pomoci. Nám, kteří jsme postiženi povodněmi, neposkytli ani trošku pomoci, ani na řece, ani přímo tady. Záplavy také zničily úrodu soji, kukuřice a obilí v zemědělském srdci Santa Cruz. Jedna z obětí povodní říká. Takhle už tu přežíváme strašně dlouho, žijeme tu jako kachny. Spousta měst je zaplavená stojatou vodou.